Krista do matrušky. O papír, v opilosti zalavoval tušky. Takže já bych dneska chtěl všechny přivítat tady ve studiu Žižkov. Tohle ty lidi slyšeli. Měl... Olivo, nekecej, no čau, ahoj. Čau. No čau. Takže tady by měl být vlastně fotostudio, který vlastně by měl sloužit částečně vlastně pro potřeby naší společnosti, naší agentury, ale zároveň by měl být k dispozici pro nájmu fotografům, kteří potřebují si něco fotit, to nebo to využít vlastně, bohužel zatím jako hodně základní vybavení, tady ještě by hodně práce. Ale líbí se mi to spojení, grafika, reklama, tisk a dole vlastně nahrávacího studia, který se dá zároveň použít jako divadlo, místo na castingy, televizní studio a podobně. Takže tady jsme vlastně nejnovější prostor studia Žižkov. Je to vlastně takový jako multimediální prostor, kde by vlastně mělo být divadlo, castingy, nahrávací studio, zkušebna, televizní studio, módní přehlídky, tiskovky, v podstatě co se tady tomu myslí, různý kurzy, školení, workshopy. V podstatě líbí se mi jako ta možnost, že vlastně je tady volný prázdný prostor, který je poměrně variabilní a že se dá vlastně způsobit tomu, aby se tady dělal na pozornosti. Ne, mě se to dělá. Tak my ti moc krát za Žižkov TV a Rádio Žižkov a za naší, dejme tomu, budoucí spolupráci moc krát gratulujeme k tvým narozeninám. Díky moc. Já tobě taky. Za Žižkov TV, Lucie Výborná a tady máme Honzu Pařila.